Ahoj Honzo, moc ráda tě poznávám. Ahoj Moniko. Ahoj, moc mě těší. Ahoj, mě taky. Ahoj, rád tě poznávám. Ahoj, já taky. Kdybych tě poznala na večírku, který pořádá třeba vaše univerzita, co bys mi řekla o sobě, že děláš? Takhle na večírku bych ti asi řekla, že se věnuju takovým těm fascinujícím hlubokomořským rybám a že jsem schopná z genetiky poznat, jak vidí. Jsem profesorkou fyziky a informatiky a zabývám se tím, jak pomocí metod fyziky vylepšit algoritmy v informatice. No, velká část matematiky se dá rozdělit na diskrétní matematiku a spojitou matematiku. Ta teorie, které se věnuju já, se jmenuje teorie limit grafů. Naše práce se sestává vlastně z několika takových fází. Není to všechno jenom, že máme v ruce rybu a děláme ten výzkum. Nejprve musíme jít do terénu, kde ty ryby sbíráme a lovíme, ať už je to Afrika nebo třeba hluboké Sargasové moře. No a tam se snažíme vzorkovat právě tkáně, které nás zajímají. A já se věnuji výzkumu zraku, takže se snažíme získat oči těch ryb. Spolužáku mojí dcerky v první třídě jsem to jedno vysvětlila na příkladu obarvování grafů. Tak to máš body a některý z těch bodů jsou spojený a máš obarvit každý bod jednou barvou tak, aby ty, co jsou spojený, neměly stejnou barvu. No a takový problém se na abstraktní úrovni chová podobně jako třeba mrznoucí voda. A tohle spojení my zkoumáme a využíváme na to, aby jsme naučili počítač co nejrychlejší způsob, jak ty body obarvit. Tvojí nejčastější spoluautorkou je tvoje žena. Jak těžké je skloubit vlastně ten profesní a rodinný život, když takhle spolu jste skoro pořád v kontaktu? Pro nás to funguje bezvadně. Několik těch nejhezčích článků, co jsem napsal s manželkou a s dalším manželským párem. A někdy jsme fungovali tak, že se jeden nebo dva z nás starali o všechny děti a zbytek mohl pracovat, dělat matiku. To je úplně geniální konstelace, bych řekla. Jaké je ráno, kdy staneš z postele, tvoje největší motivace? Na co se těšíš? Těším se na to, co nového dneska zase pochopím a na diskuzi s kolegy a se studenty a jaké nové výsledky mi přinesou ukázat. Já když něco vymyslím, tak se to snažím co nejdřív dostat do praxe. Jak to máš ty? Tak mě o praxi taky jde, ale většinou ve velmi dalekém výhledu. Spíš je moje filozofie taková, že když pochopíme ty základní matematické vlastnosti, tak algoritmy budeme umět vylepšit. Zabýváme se třeba strojovým učením nebo umělou inteligencí, který dnes mají aplikace v podstatě všude. A my tvoříme to porozumění, který nám pak pomůže vytvořit systémy, které budou řídit auta nebo vytvářet lidem léky na míru. Která část tvé práce tě baví nejvíc? No, nejlepší je vždycky povídat si s kolegy, takže v důsledku moje práce je vlastně dost společenská. To je zajímavé zjištění, protože o matematicích se říká, že jsou spíše introverti. Já jsem zoolog, takže mě nejvíc samozřejmě baví ta část, kdy si na tu rybu mohu šáhnout a vlastně vidím, jak ta ryba funguje jako to zvíře ideálně i v tom prostředí, takže šáhnout nebo pozorovat, ale zároveň mě fascinuje i to propojení mezi genetikou a vlastně interpretací to, jak funguje, nebo evolucí. Kdy jsi se vlastně rozhodla, že budeš vědkyně? To bylo asi v páté třídě, když mě pan učitel matematiky poslal na matematickou olympiádu, kde jsem byla nejlepší v okrese. A mě tehdy hrozně bavilo ty matematické problémy louskat. Moc mě pomohlo, když jsem pak poznali lidi, kteří ta matematika a fyzika bavila stejně jako mě, i když to byly z velké většiny kluci. Ty jsi se rozhodla, že peníze, co od Neuronu dostaneš, dáš na korespondenční semináře, který se sama účastnila. A můžeš mi říct, co takový korespondenční seminář je? Pro mě ty semináře byly naprosto zásadní. Já pocházím z rodiny, ve které se vědou nikdo nezabýval, takže mě vlastně ty semináře ukázaly, jak se k ní dostat a co to vlastně znamená. Z těch seminářů pochází spoustu světových českých vědců dnes a několik laureátů Neuronu. Takže vlastně kdo by ty peníze využil líp než oni. Jak se ti daří vést a motivovat tvůj tým, když dosahujete takových úžasných výsledků? Já jsem měl štěstí v tom, že jsem mohl sledovat některé špičkové matematiky. Bylo to hrozně zajímavé. Bylo zajímavé vidět jednak, jak rozdílné způsoby práce mají a i jaké rozdílné hodnoty mají a jak rozdílně sami pracují. Takže to, co se snažím předávat svým postdokům, svým studentům, je jenom to, aby ať pracují na věcech, které je zajímají a ať u toho kriticky myslí.
Pro každého group leadera je důležitá a zásadní zkušenost v zahraničí, vidět, jak to jinde funguje, vlastně přenést to do našeho prostředí. A také si myslím, že je důležité, aby věda fungovala v angličtině. Ono je to i velmi přínosné pro naše studenty české, oni jsou v tom nakonec velmi dobří a umějí to také. Jinak ale jako vedoucí skupiny jsme vlastně takoví manažeři, to nás nikdo neučí. Mě to teda hodně baví, ale umím si představit, že nějaký vědec na tohle může narazit. Teď jsi ve Švýcarsku, 10 let jsi byla ve Francii. Co tě vedlo k tomu, že budeš v zahraničí? To, co mě začalo zajímat na doktorátu, se v Čechách nedělá. V okamžiku, kdy už je člověk v zahraničí a dostanou se k němu příležitosti, tak když se rozhoduje, je spoustu faktorů a ta země, kde se ta příležitost vyskytuje, je jenom jeden z nich. A tak je to z osobního důvodu, protože můj partner je Francouz. Ty pracuješ na pomezí fyziky, matiky, computer science. To není až tak obvyklý, ne? No to není. Bylo by prýma, kdyby se takové mezioborové spolupráce taky otevřely v Čechách. Mě právě hrozně baví, každý ten odborník přemýšlí jinak, hledat mezi nimi ten společný jazyk. Zvláště pro případy, kdy se vlastně zabývají stejnou věc. Jaký jsi měl, Honzo, pocit, když jsi se dozvěděl, že jsi získal cenu Neuron za obor matematiky? Já to beru jako ocenění nejenom pro mě, ale i pro své bezvadné kolegy, se kterými jsem měl štěstí posledních 5 let spolupracovat. Tak to jsem moc ráda. A děkujem a blahopřeju.